Jdeš dolů a smažtáno. Co? Mokro je. Cvakni se mi nohama. Krušelo. Další. Dělej vlastní. To máš kam jdem dneska? Když budeš nahoře, to je bezpečnější. Máš, vole. Viděl jsem spadl jak nic, úplně v pohodě. Dělej, kvaku. No, chytaj. Já jsem tady. Jak vlastník ještě. Ty si načíš, Já dělej. jsem se přeplazil. Dělej, však podělej ty. Uní, Magde. Uní, piče, to je debil, vole. Dělej, vlastník, vole. A je to, že já, jo? Jo. Jak to mi střelala, Jo. Počkej, ale chycej, kejse. No, já už se držím. Au, někdo mi kope do hlavy. Červa. Jak si se drž. Jak já spadnu na zádu. Já to seru. Já najdu na něho spadnu. Dělej, vlastník. Drž se pořádně těma Radim, nohama. drž si nohy. Pičo, kdo mi zastojí na těch rukách, kokoč. Zvládce ty jdeš na mě? No, Radim, drž si nohy. Já si držím. Drž si nohy. Dám, protože je papír. A jak se mám držet? To nedáte, vole. Prosím tě, ještě další, pojďme někdo ota. Ten vlastník už tam je? Šlapeš na mě. Natačej Teď, to. no, pojď. Jo, pojď. Ještě jeden, pojďme. Dělej. Dělej, vole. Jsi tam? Jo, 4. Pojďte ještě někdo. Pojďte. Jo. Dělej, ota. Čekej, Čermák, šlapeš mi na ruku, ty pičo. Uní, pičo, uní mi ruka. Já to